Petře, my tě teď neslyšíme a už tě ani nevidíme. Tak možná, než to zkusí zprovoznit, tak bychom pustili poslední reportáž. Je ze školy z osoby Býtýšky a bude o otci Tomáši. A to poprosím našeho Tomáše. Bůh si mě hledal a člověk na to musí odpovědět tam, že začne hledat on. Vysvětluje otec Tomáš, proč se stal knězem. Otec Tomáš, vlastním jménem Jiří Bahounek, se narodil do rodiny brněnského lékaře. Mládí prožil v prostředí, které bylo křesťansky vlažné, a i on až do svých 21 let neprožíval silnou víru. Zlom ale přišel v době studia na vysoké škole, kdy se mu poštěstilo potkat zajímavé lidi. Důležité takové setkání, bychom řekli, pro mě bylo s profesorem Otakarem Borůvkou. My jsme se setkávali na Hvězdárně a on mě pomohl sformulovat i otázky, na které mi ale on sám nedal žádnou odpověď. Ta odpověď přišla až později, když jsem sám hledal. Otec Tomáš se tajně setkával s dalšími lidmi, kteří mu pomáhali na jeho cestě k Bohu. Jako zásadní lze považovat setkání s dominikánem Jakubem Zemkem, který navštěvoval tato zakázaná společenství lidí. Ty otázky, které mi pomáhal dobře sformulovat profesor na té Hvězdárně, odpovědi na ty otázky mi přinášel právě ten otec Jakub Zemek a později také otec Metoděj Habáň. Rozhodnutí jít cestou svatého Dominika ovšem nepřišlo hned. Všechno mělo postupný vývoj. Já jsem mezi tím v rámci toho hledání vystudoval brněnskou filozofickou fakultu filozofii, sociologii, dějin, umění. Ovšem, protože jsem nebyl partajně začleněný, takže jsem po vystudování šel prostě do průmyslu, protože bez legitimace nebylo možné najít místo. Hledání nakonec otce Tomáše dovedlo až ke vstupu do řádu dominikánů a vysvěcení na kněze. Vykročil jsem prostě na cestu svatého Dominika. To znamená neustále vzdělávání, studia na jednotlivých farách, tajná studia, tajné zkoušky a podobně. Potom cesty, kde se studovalo i třeba v zahraničí, do Polska, do Vídně a nakonec svěcení tajné proběhlo v Německu a tam jsem byl vysvěcen na jána i na kněze. Celý proces studia musel probíhat v ilegalitě. Řeholní život byl pro komunistický režim nežádoucí a proto i veškeré setkávání muselo být utajeno. Na otázku, proč si zvolil tuto životní cestu, má otec Tomáš jasnou odpověď. To není moje práce, že já jsem přišel, Bůh. Já se sám divím, že vůbec jsem kněz, ale Bůh si mě vybral a poslal mi svého posla, poslal mi toho otce Jakuba Zemka, poslal mi další různé životní průvodce, kteří mi ukazovali cestu. Cesta svatého Dominika se tedy stala otci Tomášovi jeho posláním. A i když je mu již 74 let, tak se snaží stále jít v jeho stopách. Tak děkuji za rozhlasový příspěvek, doufám, že teď už mě slyšíte a vidíte, vidím Báru Živnou, že kývá, tak jsem velice rád a omlouvám se za to, že jsem nemohl tady uvést studenty ze základní školy z Osové Bytýšky, kteří zpracovávali příběh pana Jiřího Bahounka a v podstatě teď by měl tady nastat okamžik, kdy bude spuštěna jejich osobní prezentace. Dobrý den, jmenuji se Jan Žák a jsem žákem základní školy Osová Bytýška. Dobrý den, jmenuji se Lena Batolka a jsem žákem základní školy Osová Bytýška. Dobrý den, jmenuji se Michal Káňa a jsem žákem základní školy Osové Bytýšky. Dobrý den, jmenuji se Miroslav Karmasin a jsem žákem základní školy Osová Bytýška.
Co nás motivovalo na tomto projektu? A co nás na tomto projektu nejvíce zaujalo? Těch věcí bylo bez pochyby více. Za prvé, nás zaujala možnost setkat se s člověkem, který měl zajímavý osud. Za druhé, nás zajímá novodobá historie. A další věc, která nás zajímala, bylo zákulisí rozhlasu a samotné nahrávání. Neváhali jsme tedy a do tohoto projektu se zapojili. Problém ale byl sehnat vhodného pamětníka. V našem hledáčku se objevilo hned několik osob a bylo na nás, abychom si vybrali tu správnou variantu. Naše volba padla na pamětníka vystěhování kulaků z nedaleké Lhotky. V poslední chvíli nám ale pan Susku odmítnul a tak jsme hledali znovu. Vhodnou alternativu jsme našli v dominikánském knězi Jiřím Bahounkovi, který v současné době pomáhá ve farnosti Tasov. Za ním jsme se vydali na tamní faru a zde jsme pak rozprávěli o jeho osudu. Z pořízené nahrávky jsme poté sestavili životopis, který je zveřejněn na internetové stránce Příběhy našich sousedů, stejně jako samotná nahrávka, kterou jste právě slyšeli. Její natáčení pro nás bylo velikým zážitkem a tak nám dovolte pár slov právě o našem dni D, tedy přesněji řečeno dni N, což znamená naše natáčení. Vše to začalo jedno podzimní sobotní ráno na zastávce v Osové Bytýšce. Krajina se zahalila do bílého hávu a my naplnění velkým očekáváním a zdravou mírou nervozity vyčkávali příjezd autobusu, který nás měl dopravit k rozhlasu. Na místo jsme se dostali včas, tedy až moc včas. To ale vůbec nevadilo a my jsme pokorně vyrazili na průzkum Jihlavy. Za jednu hodinu jsme zvládli letmo zkouknout místní památky i spící zoo. Čas ale pomalu plynul svým spravedlivým tempem a chvíle nahrávání byla tu. Bylo třeba vstoupit do budovy rozhlasu. Zde nás uvítala místní redaktorka paní Šarounová a začala se nám věnovat. Provedla nás po rozhlase a seznámila se zákulisím místního studia. Nyní tedy již nic nebránilo začít točit. Nahrávání bylo velice složité, neboť při každé malé chybice jsme museli začít znovu. Je třeba se ale pochválit, protože jsme veškeré úskalí zvládli. Celý projekt tím ale nebyl u konce. Jeho součástí bylo i sestavení životopisu a závěrečné práce, kterou máte právě před sebou. Projekt nám dal možnost nahlédnout do života redaktorů, ale hlavně nám dal možnost poznat zajímavého člověka. Otec Tomáš prožil velice pestrý život a sám se nechal formovat vyhlasnými lidmi z řád dominikánů. Proto na závěr bychom některé z nich ještě připomněli. Svatý Tomáš Akvinský byl katolický filozof a teolog. V římskokatolické církvi patří mezi 36 učitelů církve a platí za jednu z největších teologických autorit. Svou tvorbou silně ovlivnil a stále ovlivňuje otce Tomáše. Páter Jakub Antonín Zemek byl převorem dominikánského kláštera ve Znojmě. Aktivně se účastnil v protinacistickém odboji a stal se prvním uvězněným knězem po únoru 1948. Ve vězení strávil 12 let. Po propuštění se opětovně zapojil do duchovní činnosti. Silně ovlivnil otce Tomáše. Metoděj Habáň byl významným katolickým knězem, dominikánem, filozofem, tomistou a spisovatelem. Za komunistické diktatury byl vězněn. Po svém propuštění se vrátil ke svému duchovnímu poslání a na jeho kázání rád chodíval otec Tomáš. Dominik Jaroslav kardinál Duka je nejvyšším představitelem katolické církve v České republice. Vystudoval teologickou fakultu v době komunismu, stal se dominikánem a za řeholní činnost byl vězněn. Patřil mezi osobnosti, kteří formulovali otce Tomáše.
Tak, děkuji i vám do základní školy v Osové Bytýšce.